Ziemeczka. A nie, przecież trzeba skoro wobec nich na aparatu na lokacji. Albo jak to jest wielkie, a są tutaj te stromy, jak nigdy nikogo nie widzę akurat. Pozor, złota. Czy ma tato songa? No, przesadzam. Co dám? Kolik je? Dám jedno valo nebo CS a pak to v navko. Jsme tady speedrunou vala. Je to jedno, že Sasku budete mít na obojím. Kámo. O. Bangere. Ježiš! Ty piča, nice. O. Mě rozjebe na hovna bez tak, ani dá snipe na milion procent, jsem vás nepo... Ne! Já mám nevím triple edit tohle season. Super, zdrop si z hotel, ty koko. A! To je jeho! Spadni do hoven, sráči. To je kokot. Nazdar, co jsi to měl, ale hele, hele, hele. Co mi se čeho to mám vzít, kurva? Co mi se ještě spáčil? Kafeldo. Co jsi napsal, Matěj, však na to ani nemáš. Už jsi zastavil? Už jsi se... Už jsi skončil? Děkuju, kámo. Dostal týpek čupí v buši a pak se z něho stane, kámo... Nevím co. Ježišmarja, to je extrém, jak to hraješ. Co bylo? No ne Mitrov, ale zasraná krysa. Ze stoky ty piče, tak jako utíkal. Jsem rád, že jsem nic nevzal. Jsem rád, že jsem... jsem rád, že fightím ty pičo v nějakým hovnu zasraným. Kdy se nedá ani stavět nic. Dobrý, můžu už můj dojít ty náboje, kámoš, to je rakovina, jako to. Na první, samozřejmě. Bingo.
Kolik se jako nakádat hitu? Mě leží na piču, kámo, co to hraju. Kolik tam jako bylo lidí? Jako tohle moje bejska, jestli se nemíním, kamaráde. Takže jako já se ho rozdej, no. Teď děláš se ho, prosím tě. Já mu nechám jedno, mě zase střílet, píčils. A to, já hraju 1v2, oni to jsou poslední dva týpci. Jsem si zvykl, viď? Co je nám zbývá? Protože tam týpek mě porybe. Ježiš, dobrý, ale neotravuj, kámo! Nulo. Ne, nebude hned střílet. Víte, ten retard, že není v zóně! A dost, pičo. Mám piči, skončím druhý, ale tohle zmrda zabijím za každou cenu. Jako baví vás to na mě týmovat? Já dosáhnu na V2. Dobrý, mají report, má piči. Posáhnou na V2, tohle tak kanfa nehrá do piči. Ach jo. Super, pokračujte, pokračujte. Stříš po něm? Už si třeba skončil, nebo prostě já nevím. Ten týpek je na mě závislej ležit. Ten týpek je na mě ležit závislej prostě! Co skapte zvrděl oba ležit do píči? Ať to nevyhraje nikdo, na tohle nemám nervy, kurva. Co to je prostě, já týmuju od spíčený movingy na mě?